Pokud nenávidíš, znamená to, že jsi byl poražen. Je to tak, jsi poražen v tom smyslu, že jsi v sobě zbudil pocit, že nenávidíš. Překonali tě. Byl jsi poražen. Už nedokážeš milovat svět jako dosud, tak pasivně, neutrálně. Jsi rozrušený, že nenávidíš. Dobře. K čemu je to dobré? Najednou se objeví nenávist, je zuřivá. Každý to určitě zažil. Ano. Co má člověk dělat? Jak má jednat? V tu chvíli se nedá dělat nic. Člověk se musí dostat pod jiný vliv, vnější, dobrou společnost, která by ho zatřásla a přivedla ho do normálního stavu. Teprve potom může pochopit, co se s ním stalo a vrátit se do rovnováhy. Co by měl pochopit? Co to bylo? Proč mu byla naočkována tato nenávist? Co to znamená? Bylo mu dáno pocítit větší zlo, než jeho pozitivní bariéra. A člověk nedokázal odolat. My neustále balancujeme mezi těmito dvěmi silami, pozitivní a negativní. Láskou a nenávistí, že? Musíme najít rovnováhu, nebo... Ne, nemusíme hledat rovnováhu. My potřebujeme se neustále nacházet v lásce. Ale v lásce můžeme být pouze tehdy, když zároveň roste nenávist. Tady je zřejmé, jaký je v tom rozpor. Ano, i v našem světě je to stejné. Jsou to dvě strany jedné mince. Měl by člověk pochopit, že když překoná takový vysoký stupeň nenávisti, pak mu bude dána i vyšší úroveň lásky? Pokud ji dokáže překonat, tohle musí vědět. Takže nenávidím, ale vím, že když ji překonám, pak přijde láska. Samozřejmě. To je dobré, už se objevilo světlo na konci tunelu. No já nevím. Člověk si musí vytvořit takové systémy, které by mu pomohly dostat se z toho nejnižšího stavu.